Nazveme tedy dnešní film Zaostřit, prosím. Lidi, co to zas děláte, já jsem ještě nedomluvil. Děkuji. Já myslím, že se ten název bude hodit. Při satirickém filmu musí být totiž kamera dvojnásob zaostřena. Lidé jsou ovšem většinou toho názoru, že satira se má zaostřit především na ty druhé, a ne na ně, že? Pro uklidnění všech přítomných chci říci, že děj filmu je samozřejmě zcela skutečný a že v něm nejde o podobnost náhodnou, ale úmyslnou. A nyní se podíváme na tvůrce filmu. Nejprve k autorovi. Promiňte, že ruším. No, prosím. To je scénář, podle něhož byl natočen náš film? Ano, ale přečtěte si ho dřív, než uvidíte film. Víte, já jsem totiž napsal báječnou věc. Jenže oni mi ji podle mého zkazili. To víte, filmaři. Já je znám. Děkuji vám. A tohle je režisér. Stop. Zhasnout! Metry. 13. Jděte si zakouřit nebo odpočinout, já musím předělat dialog. Já nekouřím, ale půjdu k maskérovi. Promiňte. Ano? Jak daleko je natáčení filmu? Právě točíme poslední scény. Báječné. Ohromně mě to zajímá. Tady jsem si od autora vypůjčil scénář. Ten nečtěte. Já to musel celé předělat. Teď teprve z toho bude slušný film. No to víte, spisovatele. Já je znám. A mohl byste nám prozradit, jaké je obsazení? Prosím. Jan Pivec hraje roli Pošahala, Josef Kemr Přehršleho, Zdenka Baldová Tchýni, Gustav Heverle ředitele stavby, Vlasta Burián hraje vrchního účetního, Vlastimil Brodský účetního, František Vnouček šéfredaktora, František Filipovský tajemníka, Miloš Nedbal ředitele, Lubomír Lipský vrchního účetního a jiných.